Výhled vývoje světových ekonomik se zhoršuje. Geopolitická rizika, dražší komodity, vysoká inflace a pokračující růst úrokových sazeb. Takové prostředí je pochopitelně nepříznivé pro akcie, které od počátku roku odepsaly téměř 20%. Na hodnocení aktuální situace jsme se zeptali Mikuláše Splítka, portfolio manažera Erste Asset Management. Člověk, který drží dlouhodobě akciové portfolio, tak musí chápat, kdo stojí na druhé straně proti němu. To jsou hedžové fondy a další instituce, které nejsou zainvestovány stále, ale které čekají na nějaký příhodný mix, aby mohli jít short, aby mohli vsázet proti akcí. Já jsem se snažil upozorňovat na to, že ten mix přišel na přelomu loňského a letošního roku. Ta ohromná podpora od roku 2020 bylo vytištěno 13% světového HDP a tyhle peníze očividně vedly k nějaké chybné alokaci kapitálu i na straně firem, i na straně spotřebitelů, kteří spotřebovávali nad dlouhodobý trend. Plus se k tomu přidali nadprůměrné valuace akcí a centrální banky, které teď už říkají, že nepomáhají finančnímu trhu, naopak cílují inflaci. A když ještě k tomu přičteme ty geopolitické problémy, no tak tohle bylo velmi snadné pro ty hedžové fondy a oni to zahráli úspěšně od začátku roku. Teď ta jejich situace je horší, valuace už jsou o něco níže, i když stále ještě nejsou na nějakém cyklicky očištěném průměru. A zřejmě i marže budou dál pod tlakem, jak vidíme i třeba z růstu odborů v Americe. Ta spotřeba už taky není nějak excesivní, ale sentiment pochopitelně může stlačit ještě i pod ten trend. No a inflace už možná dosáhla vrcholu, minimálně jak střednědobě, ale my třeba z historie z těch 70. let hlavně víme, že ty falešné vrcholy se tam několikrát objevovaly. To znamená, z mého pohledu tyhle ty hedžové fondy čekají na nějaký katalyzátor, aby mohli jít znovu all-in proti tomu trhu, protože tyhle strukturální problémy, které jsem zmínil, ty nejsou vyřešené za jeden, dva kvartály, ty trvají delší dobu. Ano, my víme z historie, že poklesy akciového trhu, které jsou spojeny s recesí, trvají výrazně déle, asi 2 roky, oproti těm, které jsou pouze korekcemi, ty trvají asi 8 měsíců. A ty s tou recesí jsou hlubší, někde mezi 30 a 40% dolů, to znamená, tam ještě stále nejsme. A já myslím, že ty hedžové fondy vsázejí ještě na dvě premisy, které historie nám ukazuje. A to je to, že pokud inflace vystoupila takhle vysoko, nad 5%, tak nikdy nesestoupila dolů bez recese. To je první věc. A tam si nemyslím, že tenhle ten historický záznam asi přetneme. A ta druhá věc je, že když inflace byla takhle vysoko, tak málo kdy sestoupila bez toho, aby sazby centrálních bank byly nad úrovní inflace. A tady máme šanci tenhle ten historický záznam přetnout. A když se podíváme do historie, tak byly dvě období, kdy se to stalo, kdy ta inflace ustoupila, řekněme, sama, bez nějaké velké destrukce v té ekonomice. Byl to rok 1920 a potom roky 1945 a 1948. A když jsem přemýšlel, co tyhle ty dvě periody měly společného, tak pochopitelně to jsou periody ohromné katarze ve společnosti po těch světových válkách. Katarze, kdy si lidstvo uvědomilo, jak nebezpečná a ničivá je síla nějakých těch izmů, nacionalismu, katolicismu, a v druhém případě ta destruktivní síla vědy a techniky, že vyjádřená jadernou explozí na konci druhé světové války. A já myslím, že teď jsme trochu v podobné situaci, kdy ta katarze je uvědomění, které je ale už jenom individuální. Uvědomění toho, že my svými nákupy podporujeme levné oblečení z Číny, že tím, že chceme levnou energii, tak podporujeme autoritativní režimy, že chceme levné letenky a zároveň chceme zastavit vymírání živočišných druhů. Ta katarze toho, že člověk jako jednotlivec ovlivňuje ten makrosvět, a v tomhletom já vidím, stejně tak jako v těch letech 20 a 48, příležitost a naději, protože tam opravdu lidstvo bylo schopné upravit to svoje chování postupně, bez toho, aby ty sazby musely s tím svým destruktivním účinkem vyskočit takhle vysoko. My se v rámci týmu snažíme si představit ty sektory a typy akcí, které z té chybné alokace kapitálu
výrazně benefitovali, to znamená nadvydělávali, a těm se vyhnout. Ať už to bylo z důvodu levných peněz, tam se nabízí třeba nějaké věci spojené s realitním sektorem, nebo to bylo z důvodu chybějící regulace, tam mě napadají nějaké internetové firmy, a nebo to bylo třeba z důvodu toho velmi pokřiveného chování lidí a spotřebitelů během covidu. Tam mě napadají třeba nějací maloobchodníci, nebo třeba nějaká internetová zábava. A zároveň snažíme se přemýšlet, jak to zpomalení, které zřejmě přichází, zasáhne nestejnoměrně jednotlivé obory. A tady dám třeba příklad z portfolia Stock Small Caps. Já tam mám dvě technologické firmy, Roblox a The Trade Desk. Obě by měly velmi malou váhu, ale mají trošku jiný business model. Roblox platí jednotliví hráči. To je taková herní platforma, platí hráči a děti malými transakcemi. A tam si myslím, že lidé typicky jsou vlastně ti první, kteří zachytí to zpomalení a přestanou utrácet. To znamená, tam se z mého pohledu ta větší část toho poklesu už odehrála, kdežto ten Trade Desk vlastně žije z internetové reklamy. To znamená, tam zadávají firmy. A firmy jsou trochu pomalejší, mají větší setrvačnost v tom, jestli už přestanou plánovat nějaké třeba nějakou expanzi a tak dál, nebo inzerci. To znamená, tam se to propije až později. To znamená, já jsem třeba ten Roblox už dokupoval a u toho Trade Desku ještě čekám. Tohle je třeba příklad toho přemýšlení. A myslím si, že já typicky reaguji tím, že jdu zpátky do té inovace, protože si myslím, že cesta z té situace je skrz inovaci, to znamená, to je strategie Stock Small Caps, i vzhledem k tomu, že jsou to malé firmy a měly by opravdu tou inovací oplývat. Honza Hájek třeba v Top Stocksu spíše vsází na to, že má firmy s nižším oceněním, to znamená, to by mu mělo pomoci v téhleté horší situaci. A Radim Kramule z Erste Value zase tam má firmy, které třeba historicky v těch stagflačních obdobích si vedly lépe, to znamená materiálové firmy, firmy spojené s energetikou nebo financemi. A pro mě je dobře, že tyhle ty strategie jsou rozdílné, lidé si mohou vybrat a zároveň jsem potěšen tím, že ty fondy si nevedou hůře než nějaký srovnávací strategie od začátku roku. To znamená, přestože ty strategie se různí, tak to zatím dává smysl a Erste Stock Value dokonce je jako z mého pohledu si vede velmi dobře oproti nějakému celkovému trhu. Vývoj inflace. My víme z historie, že maxima inflace většinou kolidovala s minimy akciového trhu. A aby teda k tomu sestoupení té inflace mohlo dojít, tak z mého pohledu si lidé musí uvědomit to, co inflace symbolicky znamená. A já myslím, že to dobře vyjádřil Thomas Phelps, který řekl, inflace je faleš. Když stát někde rozdává, aniž by někde ubral, tak inflace přijde stejně jistě jako to, že po dnu následuje noc. A během té doby bude velká kolísavost, ta je historicky spojená s vysokou inflací, a já bych vám přál a sobě, abychom dokázali té kolísavosti využít, abychom ji viděli i jako příležitost. A pokud to nechcete dělat aktivně, tak třeba můžete umenšit tu emocionální náročnost té situace nějakými pravidelnými investicemi, a nebo můžete důvěřovat nám v rámci Erste Asset Management. Naše práce je té kolísavosti využívat. To je naše poslání a to budeme dělat i dál. Přeju vám hezké léto.